for my Czech audience. Ahoj všichni, děkuji těm, kteří se vracíte na můj kanál a pro nové diváky vítejte. Já jsem Pamelka z Los Angeles a dnes vyjíždíme na výlet do Nevady a Arizony. Jsem si dala Starbucks taky. Zatím jsme jeli stejnou cestou jako do Las Vegas, ale teď přicházíme na rozcestí, které vede buďto do Las Vegas, nebo přes Needles do Laughlin, kam my jedeme. Nebo co? Jedeš do Las Vegas, nebo do Needles? Pro zajímavost jsem tyto informace zjistila na Google. Nejvyšší teplota, která kdy byla oficiálně naměřená v Laughlin, Nevada, je 51,67 stupňů Celsia, což se stalo v roce 1994, 29. června. Laughlin, které je třetí nejnavštěvovanější město z kasíny v Nevadě, je skutečně teplé město. Na přirovnání, nejvyšší teplota, která kdy byla naměřená, je 56,7 stupňů Celsia v roce 1913, 10. července v údolí Smrky, které je v Kalifornii. La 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 la. Tam už skoro jsme, ale nám došel benzín, tak se musíme teďka nabrat. Tak jsme dojeli do Laughlin, Nevada. No a tady vjedeš hned do bazánu. Už jsme tady, jsme dojeli, jsme zaparkovali u Hotel Aquarius a je 9 hodin večer. Teďka se jdem check-in. Yes. A to je fajn, jo. Thank you. On řekl 9. patr. Tak já vám teďka ukážu ten pokoj. Tady je koupelna. Ahoj. Dvě postele. Televize. Lednička prázdná, tak to je šikovný, tam se můžu dát nějaké věci. Pak tady na kafe, Keurig na ráno. A teď vám ukážu večerní výhled z pokoje. Tamhle je řeka Colorado River. Tak toto je vše pro dnešek, děkuji mockrát, že jste se dívali a budeme pokračovat to zítra. Tak zatím dobrou noc! Dobré ráno!
a jedeme dál. In a quarter mile, turn left onto Arizona 68 East. Dnes jedeme do Grand Canyon West v západní části, která je vlastněná a provozovaná Indiány kmene Hualapai. Zde se nachází známá atrakce Skywalk, což je taková skleněná polokruhová cesta. Více navštěvovaná část je South Rim, jižní část. Tato více turistická oblast je provozovaná americkým národním parkem. Tak jsme jeli asi 2 hodiny a teďka jsme na malý zastávce na záchody. Tak my jsme se dozvěděli, že tady se kupují lístky na autobus, který tě veme přímo na ten pravý výhled. Both Orla. Ve výšce 1219 metrů nad řekou Colorado, tento majestátní pohled byl významným bodem pro lid Hualapai. Se svými krásnými panoramatickými výhledy na skyny kanionu, kde se setkává nebe a země s takovou velkolepostí, tento bod Grand Canyonu může být potěšením pro všechny. Tak už jsme skončili tady v Grand Canyon a to se mi moc líbilo. Co to bude, mámo? Moc. To bylo opravdu hezký. Já už jsem tady byla před několika lety, ale to už bylo dost dávno a my jsme byli na jiném konci, takhle bylo trošku jiný. Tak já, tak tady jdem zpátky na hotel do Laughlin. Zase nějaká kráva na dálnici. Tak už jsme zase zpátky na pokoji. Dobrou noc a uvidíme se zítra. Ahoj. Dobrý den, dnes vyjíždíme do Williams, Arizona.
dojeli do Arizona. Tato první část je přístupná pouze autem. A tady jsou kozy, hned ze začátku. Musíme zamknout dveře a zavřít okna. Jak dlouho se jede, co? No, jako já ti dám nějakou tu brošuru. No, to mám číst teďka. Vovce. Door locked. No, leží. Kudy tedy? Tady jdu na tender. Po týhle. Tamhle je volk. Oni jsou v té jeskyni. Jo, protože jim je horko. Víš, co myslím? Není je tady. O, tady spí. Spí. A tady jsou bizoni a bílí bizoni. Já jsem nikdy neviděla ty bílí bizony, já jsem viděla ty normální hnědý v přírodě, ale nikdy na ty bílí ještě. Druhá část se může projít pěšky. Tohle je taková zoologická zahrada. Oh no, tohle jsou krůty. Den díku vzdání. Je to bílej páv. Ale jsem nikdy neviděla, já jenom znám ty barevný. Nyní jsme dojeli do Williams. Samozřejmě jsem si koupila další čepice. Tak to je pro dnešek vše a uvidíme se zase zítra. Dobré ráno. Dneska už nepojedem na výlet, my si to tady užijem tady v Laughlin. Se půjdem podívat k té řece, jestli nějaký logičky jezdí dneska.
Řeka Colorado může zásobit Jižní Kalifornie 3,785 miliardy litrů vody denně. Tak dneska už jedem domů, ale na cestě zpátky se ještě stavíme v malém městečku, který se jmenuje Oatman. Dobrou chuť. Oni volně chodí do tohohle města, tam a zpátky, jak se jim chce. Toto byl náš výlet do Nevady a Arizony. My jsme byli v Laughlin, Grand Canyon, Arizona a Oatman. Já doufám, že to pro vás bylo aspoň trochu zajímavé. A jestli vám se líbil toto video, tak nezapomeňte prosím like a odebírat. A tak se uvidíme za